vysílání Star TV. V měsíci květnu nás jako každý rok čeká Den matek. Jenom? Jo, vlastně ne. Ještě ta divadelní soutěž. Řeknete nám něco k divadelní soutěži? Ráda. Není to soutěž, je to přehlídka, kdy děti nesoutěží, ale předvádějí své umění, to, co se naučili. Budou tam žákovské soubory z Paskova, z Dobratic, z Dolních Domaslavic, naši domácí z Řepišť. Nejsem si jistá, ale myslím si, že i z Vratimova tam přijede nějaký soubor. Děti nám předvedou divadelní hry, pohádky, taky budou zpívat, budou tančit, takže všechno to, co se dá na jevišti vidět. A teď se vrátíme ke Dní matek. Na tento den natvičovala celá škola. Co se vám z představení líbilo nejvíce? Já si myslím, že celé vystoupení bylo naprosto úžasné. Nedá se říct, co bylo nejlepší, protože všechny děti byly skvělé. Co byste si přála ke Dní matek? Ke Dní matek určitě spokojenou rodinu a spokojené děti, nic jiného není. Co byste si přála ke Dní matek? Aby všichni byli zdraví. Jak se vám líbilo představení? Dnešní představení bylo úplně úžasné a doufám, že příští rok bude něco podobného. Maminka! Jaká je vaše nejmilejší vzpomínka na vaši maminku? Nejmilejší vzpomínka na moji maminku? Tak to mě teď trošku zaskočila. Já mám těch vzpomínek spoustu, ale nejradši jsem vždycky měla, když jsme pořádali takovou ženskou jízdu. O prázdninách jsme se jenom s mámkou sebrali a jeli jsme někde na výlet, třeba do Prahy. A užili jsme si to jako holky. Co se týče, dávaj přednost kočárku. Nejvíce mi líbily 2 tančící lišky na parketě, ale všechny vystoupení byly krásné. Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes crow, and the elephant goes toot. Ducks and quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? What the fox say? What the fox say? Nejvíce se mi líbila ta radost těch dětí, jak to přednášejí a zpívají a tancují. A co byste chtěla dostat ke Dní matek příště? Velkou pusu. What does the fox say? A tohle je za květen vše. Děkujeme za pozornost a někdy zase nashledanou. Ahoj!